Zdravím tě, příteli. Vyslechni si můj návod, jak začít pracovat v multilevel marketingu, jak zvládnout 7 úloh sponzora. Od počátku mého působení v multilevel marketingu slýchávám o problémech začátečníků. I já jsem je měl, ale po nějaké době jsem zjistil, že jsem si je vytvářel sám. Dělal jsem to tak dlouho, až mi má sponzorka řekla. V multilevel marketingu můžeš najít jen 3 věci. Problémy, výmluvy a peníze. Co chceš? Vyber si. Má odpověď byla jasná. Chci peníze. V tom případě zapomeň na první 2 možnosti a dobře poslouchej. Nedělej problémy a nedovol to ani druhým. Nevymýšlej si žádné výmluvy a neposlouchej ani výmluvy druhých. Nikdo je nenutí. A začni už konečně se mnou vydělávat peníze. To, co tě naučím, ty budeš dál učit své spolupracovníky a pak s nimi jejich další kolegy. Od té doby se můj život začal měnit, stále však vidím, že spousta mých známých není schopna dlouhodobě vydělávat peníze, přičemž jim v tom nic nebrání, kromě jejich myšlení, které není schopno opustit zaběhané stereotypy. Většině lidí chybí praktický návod, jak začít a jak se naučit sponzorovat první kolegy. Cestou pokusu a omylu ztrácejí spoustu času, tápou a po několika neúspěšných pokusech neví, jak dál. Jejich počáteční nadšení rychle upadá. Chybí jim kuchařka, podle níž by mohli nováčci začít v uvozovkách vařit svůj vlastní obchod. Tato kazeta jim usnadní první kroky v našem skvělém obchodě. Nenajdeš na ní žádné teoretické a vědecké rozbory, ale praktické návody. Tak jako v kuchařce najdeš konkrétní a přesný postup, jak připravit jídlo, i zde půjdeme postupně. Spousta z nás dělá tento obchod složitější, než ve skutečnosti je. Ty nejspíš také. Proč? Protože tak, jak postupně vnikáš do tajů síťového prodeje, snažíš se všechny své vědomosti předat dál. To je sice chvályhodné, ale pozor. V dobré kuchařce také není napsáno, nasýpejte to tam všechno najednou a jak chcete. Pokud vždy vše, co se dovíš, řekneš i při prezentaci, dojde k následujícímu. Za týden budeš mít více informací, za další týden ještě více informací a pokud to všechno řekneš klientovi najednou, pak v jeho hlavě nebudou krásné vyhlídky na podnikání s tebou, ale chaos. Čí vinou? Tvojí. Vývoj všeho jde od primitivního přes složité k jednoduchému. Představ si vývoj plachetnice. Na počátku bylo primitivní plavidlo s jednou plachtou, ve středověku ohromné trojstěžníky s desítkami plachet a dnes již jsou plachetnice s jednou plachtou naklápěnou pomocí počítače. I tvoje poznání multilevel marketingu se vyvíjí stejně. Zpočátku máš jen mlhavé primitivní poznatky. Časem se zavalíš tolika informacemi, že je nebudeš zvládat. Půjdeš na vše složitě. To hlavní ti však bude unikat, že obchoduješ kvůli penězům a že je to vlastně jednoduché. Multilevel marketing je založen na kopírování. To, co uděláš, budou dělat i tví spolupracovníci. Dávej si proto pozor na to, co děláš. Pracujeme na základě učení a ty budeš dobrým učitelem, pokud dodržíš základní pravidlo. To pravidlo zní takto. Rozhodující je dodržovat systém. Když ty sám něco změníš, spolupracovníci tak zjistí, že je dovoleno cokoliv měnit a začnou také se změnami. Většina lidských osudů je vlastně stejná. Jeden takový typický osud ti popíši. Představ si, že začínáš svou kariéru po škole, dole na 1. stupni kariéry. 2. stupeň kariéry je mistr. Máš ctižádost a chceš výš. Mistr jde za 2 roky do důchodu, jsi chytrý a víš, že nahoru to jde lépe po jeho zádech. A tak mu podlézáš, on si toho všimne a možná tě sám doporučí na své místo. A už se blíží tvůj den. Mistr odchází, už se vidíš na jeho místě a najednou ti představí ředitelova kamaráda jako tvého nového mistra. A budou ti zase poroučet. Navíc z místa, které mělo být přece tvoje. 2 roky se snažil a teď si připadáš jako hlupák. Nevadí. Bojuješ dál. Po nějaké době se přece jen staneš mistrem a nad tebou je vedoucí provozu, tedy 3. stupeň kariéry. Opět absolvuješ cestu plnou ústupků a ponižování, aby nakonec na místo vedoucího provozu dosadili náměstkova švagra. A zase vypadáš jako hlupák. Takový osud určitě znáš, je všude kolem tebe. Líbí se ti to? Ukážu ti jiný osud. Představ si, že pokud splníš určitý výkon, budeš automaticky mistrem. Bez ohledu na jakékoliv lidské vztahy, ty prostě postoupíš po splnění úkolu a basta. Pokud získáš spolupracovníky a oni také splní úkoly, pak ty máš nárok na provizi z této činnosti. Zase bez ohledu na cokoliv jiného. Jen výkon se počítá. Podle něj postupuješ dál ve své kariéře a to není všechno. Každý stupeň kariéry znamená také vyšší výdělky. Samozřejmě pokud se snažíš. To je vše jasné. V životě je vždy něco za něco.
Za více snahy je u nás ale více peněz, což v normálním zaměstnání není pravda. Ředitelova milenka bere většinou více než nejsnaživější dělník. Navíc u nás si ty sám zvolíš svého mistra a vybereš dělníky. Sám si určíš, kdy se staneš mistrem či ředitelem. Záleží jen na tobě. Už se ti v normálním zaměstnání stalo, že ti tvůj ředitel řekl, že se strašně těší na chvíli, kdy budeš na jeho místě, že ti k tomu bude pomáhat a že tě za to ještě odmění? U nás se to stává každý den. Líbí se ti to? Bavíme se o penězích. Jak to zařídit, aby si tví zákazníci pořizovali produkty od tebe a jak to zařídit, aby ho dál prodávali? Klasický obchod je založen na tom, že někdo něco koupí, zvýší cenu a pak to prodá. Jenže tebe láká něco jiného. Láká tě skutečnost, že můžeš být odměněn i za to, že tento obchod dělají tvou zásluhou i jiní lidé a ty přitom nemusíš být zrovna majitelem obchodního domu s jeho mnoha starostmi. Ty nemusíš mít svou kancelář, nemusíš nikoho zaměstnávat, prostě nemusíš skoro nic a můžeš téměř cokoliv. Proč vůbec lidé dělají multilevel marketing? Odpovím ti příkladem. Představ si, že prodáváš výrobek a za jeden produkt máš provizi 1000 korun. Když jich prodáš 10, vyděláš 10 000 korun. Tento obchod nabídneš bratrovi. On také začne prodávat a za měsíc se spolu srazíte u dveří společného známého. Kdo z vás mu to nabídne? Kdo se pokusí vydělat a kdo utře nos? To je situace, co? Vjedete si do vlasů, dáte si do zubů? Vy jste konkurenti, přitom ty z bratra naučil prodávat a on tě nyní obírá o klienty. Máš teď stejnou chuť učit ho prodávat? Ukážu ti jinou možnost. Dostaneš jen 500 korun za přímý prodej. I bratr dostane 500 korun, ale ty ještě obdržíš 100 korun navíc, protože právě ty jsi zapojil do obchodu svého bratra. Časem budeš mít takových spolupracovníků více. Budeš vydělávat více peněz při první nebo při druhé možnosti? Odpověď je jasná. Zpočátku více při první variantě, ale dlouhodobě vyděláš mnohem víc při možnosti druhé. Ovšem pokud vydržíš. U druhého případu je však zajímavá ještě jedna věc. Budeš pomáhat svému bratrovi, pokud budeš mít z jeho prodeje provize? Budeš. Ze všech sil se budeš snažit, aby byl úspěšný, protože budete mít společný cíl. Právě kvůli společně sdíleným cílům já dělám síťový prodej. Pokud tohle nechápeš, ani neposlouchej dále. Už ti svítá, že to, co ti nabízím, má něco do sebe? Zapřemýšlej, proč lidé nepodnikají. Je to z těchto důvodů. Nemají peníze, mají strach, jsou líní. Začnu od konce. Leniví jsme skoro všichni, i já. Se svou lenivostí však mohu něco udělat. S tvou nepohnu. Pokud ti vyhovuje večer u televize s pivem v ruce nadávat na poměry, pak dál ani neposlouchej, seď si v křesle. Pokud ale máš nějaké životní cíle a jsi ochoten pro jejich naplnění něco obětovat, pak si ten správný člověk pro multilevel marketing. Strach zde mít nemusíš, neboť máme mnoho knih, systém vzdělávání a máme to hlavní, sponzorování. Sponzor má morální i finanční zájem na tvých úspěších, takže já nevidím žádný důvod, proč bys měl mít strach. Zbývají peníze. Určitě znáš někoho, kdo si půjčil miliony na rozjezd svého podnikání. Žádám to po tobě? Počáteční investice v MLM je minimální oproti jiným činnostem. Kolik tě bude stát zřízení taxislužby, prodejný potravin nebo výroba konfekce? A pokud by se ti u nás přece jen nedařilo, nic se neděje. Máš přece produkt, který používáš. Víceúrovňový marketingový systém je založen na tom, že společnost se rozhodne do reklamy neinvestovat a ušetřené prostředky použije na vzdělávání a provize distributorů. Distributoři nejsou zaměstnanci a tím odpadá spousta starostí, jak jim, tak společnosti. Multilevel marketing je založen na multilevel informaci. Podívej se na církev nebo armádu. Nejvýše postavená osobnost pustí informaci dolů. Níže postavení předají dál a tak to jde až do kostela nebo k poslednímu vojínovi. Někdy se informace má dostat jen do určených úrovní a tam se má zastavit. Dojde tak k biskupům či velitelům útvarů. Teď si k tomu přidej, že se jedná o informace o obchodě. Přidej konkrétní produkt a systém provizí a máš multilevel marketing. Na počátku prohibice v USA hledala mafie způsob prodeje alkoholu, který by splňoval několik podmínek. Aby byl spolehlivý, aby se rychle rozšiřoval, aby byl dlouhodobý, aby byl vysoce motivující. Vznikl tak systém prodeje, ve kterém každý byl odměňován podle 3 kritérií. Za prvé, kolik sám prodá, za druhé, kolik získá dalších prodejců, za třetí, a kolik oni prodají.
Fungovalo to výborně, za několik let se prodávalo více alkoholu než před začátkem prohibice. V podstatě to byl první fungující víceúrovňový systém. Dodnes se tak prodávají i drogy. Kokain se vyrábí z koky, která roste pouze v Jižní Americe, ale najdeme ho na celém světě. Je to ohromná ekonomická síla, když si uvědomíš, že ho najdeš i v zemích, ve kterých je za to trest smrti. Systém je však všude skoro stejný, jen osoby, země, firmy a produkty se mění. Ve 20. letech vznikl i princip letadla, kde produkt vlastně vůbec neexistuje, nebo je jen maskován. Samozřejmě, že většina lidí má morální zábrany a proto multilevel marketing je především zákonnou formou šíření kvalitních produktů mnoha světových firem. Nyní ti povím něco o překážkách v tomto obchodě. Když jsem jej poprvé poznal, byl jsem nadšen, ale už za pár hodin jsem si začal klást různé otázky. Budu i já umět vše vysvětlit zákazníkům? Zvládnu to? Čím déle budeš takto přemýšlet, tím více překážek si sám vytvoříš. Překážky vlastně nejsou, jen ty sám si je vybuduješ ve své mysli. Právě zde je důležité sponzorování a hlavně rychlé sponzorování. Sponzor má morální povinnost vyvracet spolupracovníkům pochybnosti, které je napadají. A to tak, že jim ukazuje, že tento obchod opravdu funguje. Sponzor je ten, kdo tě hodí do vody a nenechá tě utopit. Budeš-li plavat nějakou dobu, zjistíš, že vše je jednoduché a překážky opravdu ve skutečnosti nejsou. Jsou to pouze tvé vlastní negativní představy. Co si myslíš, že udělali prodejci alkoholu za dob prohibice, když někdo porušil pravidla hry? Zastřelili ho. Co uděláš ty, když někdo nebude spolupracovat podle pravidel multilevel marketingu? Odstřel ho ze svého života. S takovým člověkem se budeš jen zdržovat. Přitom tolik jiných lidí čeká na svou příležitost. Budeš se setkávat se 4 různými přístupy tvých spolupracovníků. Za prvé to budou lidé, kteří ti budou stále tvrdit, že chtějí pracovat, ale až někdy v budoucnu. Oni to ale dělat nikdy nebudou a ty se jen zdržuješ. Já jim říkám mrtvý brouk a mám řešení – odstřelit. Druhý případ, to je brouk pitlík. On všechno zná, sám všechno ví nejlépe a samozřejmě vše zkazí. Nic nevydělá a nakonec tvůj obchod pomluví. Těmto lidem se vyhýbej jako čert kříži a střílej už z dálky. Třetí přístup má dobrý obchodník. Ten dokáže prodat vše od jízdních kol po auta i tvůj produkt. Ale málo kdo mu pracuje v jeho síti, protože jeho styl práce se dá obtížně kopírovat. Čtvrtý a nejlepší je budovatel sítě. To je tvůj člověk. Ten učí druhé, jak se dělá multilevel marketing jednoduše. Proto se dále chce kopírovat. Pobavme se nyní o tom, jak budovat síť distributorů. Jedním z našich úkolů je naučit své spolupracovníky nabízet produkty. To však nestačí. Potřebuješ zvládnout 7 úloh sponzora a pak naučit své spolupracovníky těch 7 úloh sponzora a pak je naučit, jak oni mají učit 7 úloh sponzora a tak dál. Nejde jen o nabízení samotného produktu. Učit to budeš do 5. fungující linie pod tebou. Pozor, 5. fungující linie neznamená 5. linie. Může to být třeba 14. či 12. úroveň pod tebou. Nyní je čas na otázku. Do šířky či do hloubky si roztáhnout svou síť? Zpočátku do šířky. Šířka je nutná, aby byl rozdíl mezi tvou bodovou či procentní úrovní a úrovní tvých přímých spolupracovníků. Přitom pamatuj na to, že všichni ti nebudou pracovat. Proto hodně nabízej a prodávej. Hloubka je zase důležitá z hlediska stability tvé sítě. Klíčem k vybudování úspěšného podnikání v síťovém prodeji je vytvoření rovnováhy mezi přímým prodejem produktů a sponzorováním spolupracovníků. Přitom pracuj s nimi a ne místo nich. Pamatuj, že jakmile uděláš něco za své spolupracovníky, zvyknou si a příště to budou po tobě už vyžadovat. Tato kazeta tě má jako kuchařka naučit základy pro činnost v multilevel marketingu. To můžeš porovnat s roztáčením kola. Energie potřebná k pořádnému roztočení je mnohonásobně větší než energie potřebná k udržení kola v pohybu. Zpočátku je třeba to kolo roztáčet s velkou intenzitou. Nedívej se na neúspěchy, stále toč to své kolo dál a dál. Jeden bambus roste tak, že pod povrchem země se bambus pomalu rozrůstá do šířky. Jen občas tvá rostlinka vyžene výhonek nad zem. Dlouho se rozrůstá tak, že jej nevidíš. A pak najednou velkou rychlostí vyrazí mnoho šlahounů nad zem a rostou a rostou a rostou. Rostlina nad zemí představuje tvé příjmy, zpočátku nic moc. Vydržíš-li dostatečně dlouhou dobu zalévat bambus a točit své kolo, pak výdělek stojí za to. Ale jen když vydržíš dostatečně dlouho. Co se stane, když přestaneš točit kolo nebo zalévat? Kolo i růst rostliny se zastaví.
Čí vinou se zastaví? Vinou toho kola? Nebo je na vině bambus? Ne, pouze tvou vinou se to může zastavit a pak vyschnou i tvé příjmy. Ale pozor, jen jedno kolo, jen jeden bambus. Setkávám se stále s mnoha lidmi, kteří spolupracují i se 3 či 4 firmami najednou. Velice se jim multilevel marketing líbí, ale v žádném systému nevydělávají tolik, kolik potřebují. Protože několika koly najednou nejde točit se stejnou intenzitou. Nyní tě naučím to, co má dělat dobrý sponzor, tedy 7 úloh sponzora. První úloha sponzora, vlastní cíl. Máš svého šéfa? Máš rád svého šéfa? Nikdy ti neřekl, že máš více pracovat, více se snažit, že ti nepřidá na platu a podobně? Na co je ti takový šéf? Já mám šéfa, ale toho jsem si zvolil já sám. Víš, kdo to je? Je to můj cíl. Většina lidí ví, že mít přiděleného šéfa není dobré. Je lepší, když si ho přidělíme sami. Na jedné univerzitě položili studentům otázku. Jaké máte cíle? Konkrétně je napište. Zajímavé je, že pouze 3% studentů jasně popsalo své cíle. Zbytek to nedokázal. Po 20 letech ta 3% nashromáždila větší majetek než zbývajících 97%. Zamysli se nad tím. Jsi ochoten pracovat celý den pro splnění cílů jiných lidí nebo pro sebe? Co je lepší? Kdo nemá svůj cíl, pracuje pro splnění cílů jiných lidí. Takto se odlišují neúspěšní lidé od úspěšných. Vlastní cíl musí být správně formulován, to znamená reálný. Nemůžeš si říci omládnu o 10 let. Velký, malé cíle znamenají malé výsledky. Měřitelný, nestačí si říci schodím. Správné je schodím 2 kilogramy za 2 týdny. Časovaný, to jsou ty 2 týdny. Konkrétní, to jsou ty 2 kilogramy. Je špatné říci budu bohatý. Správné je budu tak bohatý, abych měl na toto konkrétní auto. Napsaný, to je velice důležité. Pokud jej budeš mít v hlavě, pak budeš mít jen svůj sen. Ale sen není cíl. Tvůj. Jak dobře se pracuje s vypětím všech sil na sousedově domě? Vždy platí něco za něco. I zde. Co obětuješ jako protihodnotu za to, že dosáhneš svého cíle? Jen svůj čas. Všichni máme každý den stejných 86 400 sekund. Velké cíle jsou lepší než malé. Malé cíle znamenají průměr a průměr je vesměs chudoba. Pojďme k věci. Jaké jsou tvé cíle v tomto obchodě? Čeho chceš dosáhnout do konce roku? Kdy postoupíš na vyšší úroveň? Kolik do té doby vyděláš? Co si za to koupíš? Napiš to. Piš. Uvědom si, že já mám konkrétní cíle a pokud budu v tomto obchodě s lidmi, kteří tvrdí, že je to zbytečné, nikdy jich nedosáhnu. Ale já jsem se rozhodl, že svých cílů dosáhnu. S tebou nebo bez tebe, to je jedno. Proto i ty budeš mít svůj vlastní cíl. Pamatuješ, jak jsme se bavili o odstřelení? Napiš ten cíl a hned. To byla první úloha. Druhá úloha sponzora je jmenný seznam. Co myslíš? Co je pro každé podnikání nejdůležitější? Samozřejmě zákazníci. A jak je najdeš? Pomocí jmenného seznamu. Bez něj se neobejdeš, pokud se u nás chceš uplatnit. Máš už jmenný seznam? Víš, jak se tvoří? To je jednoduché. Všichni máme stovky známých, i ty. Jen si zrovna v tuto chvíli na všechny nevzpomínáš. Určitě jsi však absolvoval alespoň 3 školy. To je i s učitelským sborem minimálně 500 jmen. Máš desítky sousedů. Zavři oči na 5 minut a představ si celý včerejší den od probuzení až do večera. Určitě jsi potkal desítky lidí. Komu z nich můžeš nabídnout svůj obchod? Přece úplně všem. Neuvažuj nad tím, zda si dotyční tvůj produkt pořídí. To přece předem nemůžeš vědět. Většina lidí má sklon popsat do svého seznamu jen své nejbližší přátele, což je chyba. Oni představují nejmenší okruh. Mnohem větší okruh jsou známí. Nejvíce tvých zákazníků je mezi známými známých z různých oblastí, jako rodina, přátelé, školy, děti, auto a tak dále. Jmen je spousta. Úplně každého můžeš uvést na svůj jmenný seznam a uveď jej tam. Nikomu nevidíš do jeho myšlení, nabídni svůj obchod proto všem. Zda se rozhodnou kladně či záporně, to je už jiná věc. Jak má vypadat jmenný seznam? Na list formátu A4 udělej 3 sloupce. Úplně vlevo budou pod sebou jména, vedle nich telefony a pravou polovinu strany nechej prázdnou. Tam si budeš tužkou psát poznámky. Tužkou proto, že poznámky se mohou u jednoho jména několikrát měnit. Každý den poznáváš nové lidi.
Hned je zapiš. Statistiky jsou jednoznačné. Pokud pozveš 7 lidí, 5 si tě vyslechne a 1 zaplatí. Z těch, co vstoupí, asi 20% bude dobrých budovatelů sítě, když je to naučíš. Z toho vyplývá, na 5 budovatelů sítě potřebuješ 25 spolupracovníků. Na to potřebuješ 125 lidem vysvětlit obchod a asi 175 lidí pozvat. Proto si vytvoř velký jmenný seznam. Drž se hesla. Každý má právo, aby se o tomto obchodě dověděl. Jména už máš. Co teď s nimi? Třetí úloha sponzora. Plánování času. Bez pravidelného časového plánu ztratíš spoustu času a peněz, protože jeden den ti zavolá několik lidí a ty musíš někoho odmítnout, přitom druhý den nebudeš mít co dělat. Do sledování obchodu si vždy naplánuj hned na druhý den po prezentaci. Tvůj sponzor pořádá své porady. Podle něj si budeš upravovat svůj časový plán s plánem ostatních spolupracovníků. Na těchto poradách se také vyhodnocuje minulé období. Co z toho, co jsme si naplánovali, se uskutečnilo a co ne. Pokud se něco nesplnilo, pak se rozebírají příčiny a problémy se hned řeší. Jak vidíš, multilevel marketing je týmová práce. Jmenný seznam a plánování času jsou velice důležité, avšak jsou hodně podceňovány. Doufám, že ty tuto chybu dělat nebudeš. Čtvrtá úloha sponzora. Pozvání. Zde je největší kámen úrazu u začátečníků. Potřebuješ zařídit, aby si tě vyslechlo co nejvíce lidí v co nejkratším čase. Pozval si někoho, ale on nepřišel. Darebák. Omyl. On se nemusel dostavit. Asi mu do toho něco přišlo. Vzpomeň si na staré přísloví. Když nejde hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře. Pracuj proto mimo svůj domov. Vyjdi za klienty k nim. Alespoň ti neutečou. Pamatuj, že nejlepší pozvání je pozvat se. Pozvání dělej a vyžaduj hlavně telefonicky. Ukaž také svým lidem, jak se správně telefonuje. Spolu s nováčky pozvěte jejich první klienty. Při pozvání nemluv ani slovo o obchodě. Pozvání není prezentace, má trvat asi 30 vteřin. Proto nic nevysvětluj. Ber to jako pozvání na pivo. Hned na úvod řekni, nemám čas, strašně spěchám, proto se nemohu vybavovat. Pak nabídni 2 termíny schůzky, které ty stanovíš. Jakmile klient souhlasí, s jedním termínem řekni kouzelnou větu. Tedy ve čtvrtek v 16 hodin? Dobře, já si to píši a hned zavěs. Vždy řekni, že si to píšeš, to je totiž pro osobu na druhém konci drátu velice zavazující. Z jednoho okruhu známých pozví jednoho. Pokud se zúčastnění znají, hrozí nebezpečí, že jejich osobní či pracovní záležitosti pro ně budou důležitější než tvá prezentace. Přednáška pro více zákazníků v sobě skrývá ještě jedno nebezpečí. Klienti mohou odmítnout tvůj obchod i přesto, že se jim velice líbí. Mohou nabít dojmu, že i oni budou muset takhle přednášet před více lidmi. Jenže oni nikdy nepřednášeli a z veřejného vystupování mají hrozný strach. Pokud zveš neznámou osobu, pak do telefonu řekni, kdo tě doporučil. 5. úloha sponzora. Prodejní rozhovor. Lidé se zajímají víc o výhody, než o technické záležitosti svého produktu. Když si kupuješ auto, zajímá tě, jaký je typ vačkové hřídele a technologie její výroby? Ne, zajímají tě užitné vlastnosti. Výhody tohoto auta oproti jiným autům. Co asi zajímá tvého zákazníka? Totéž. Pouč se z toho, nabízej výhody a snaž se, aby zákazník měl pocit, že nabízené zboží nebo službu potřebuje. Také se nemusí dovědět hned na poprvé o tvém obchodě úplně všechno, co víš ty. On se potřebuje dovědět jen základy a výhody. To vysvětlíš za 15 až 20 minut. Abys to za tu dobu stihl, pak prodejní rozhovor bude stručný, jasný a přehledný. Prostě vysvětlíš, kdo jsi a koho zastupuješ, čím se zabýváš, co nabízíš, jaká je základní filozofie firmy, jaký je cíl firmy, jaké jsou výhody pro zákazníka, jaká je vstupní investice a návratnost, jaká jsou rizika. Přesnou kostru prodejního rozhovoru ti dodá tvá společnost. Neměň tu kostru, neboť většinou ji už prověřil čas. Nic si nevymýšlej, jinak si budeš sám vše komplikovat. Já 2krát vedu prodejní rozhovor a mí spolupracovníci si zapisují a tím se samozřejmě učí. I ty si budeš dělat poznámky. Až budeš vést svou prezentaci, pak si zase tví spolupracovníci budou psát. To je naše kopírování. Já to i dosleduji do konce. Po třetí jsem se spolupracovníkem, sám, bez klientů. Já poslouchám a spolupracovník mluví tak dlouho,
pokud nebude umět nabídnout náš obchod. Pozor, každý má snahu se vymlouvat, že ještě nemůže mluvit, že není ještě připraven, ale kdy bude? Nikdy. Nikdo to nikdy nebude umět dokonale, ani já, ani ty, prostě nikdo. Proto začne mluvit, bez ohledu, zda se na to cítí nebo ne. Nyní si já dělám poznámky a pak mu vysvětlím své připomínky. Tento trénink velmi zrychlí růst tvé sítě. Pak půjdeme společně na prezentaci, kterou už on vede a já poslouchám. Samozřejmě, že nezačne hned před 20 lidmi. Většina lidí má větší strach z mluvení na veřejnosti než ze smrti. Takže ještě jednou. 2krát mluvím já a dávám pozor, jestli si budeš dělat poznámky. Trénujeme tak dlouho, až já řeknu dost. 2krát půjdu s tebou a ty budeš mluvit. Já jen pokud to bude nutné. Pak se budeme setkávat na mých pravidelných setkáních sponzora. Pamatuj, že pokud mě budeš chtít slyšet 10krát, sám nebudeš mluvit. Odstřelím tě a najdu si někoho jiného. Kresby a názorné příklady se nauč nazpaměť. Nauč se psát čísla naopak a piš směrem ke klientovi. Lépe tak vše pochopí. Většina lidí, kterým svůj obchod představíš, si bude chtít předem otestovat, zda by uspěla u svých známých. Udělají to a špatným výkladem svou obchodní příležitost zkazí. Varuje před tímto postupem a nabídni jim svou pomoc. Pokud při prezentaci hned na začátku řekneš, že se jedná o multilevel marketing, sám si podřezal větev. Mnozí lidé jsou na ta slova alergičtí. Vysvětli nejdříve výhody produktu, potom ukaž, jak se u nás vydělává a pokud se jim to bude líbit, pak řekni. Tak tento způsob vydělávání peněz se jmenuje multilevel marketing. Pokud budeš mluvit o multilevel marketingu hned od počátku, tvá úspěšnost bude nízká. Jakmile se to klientovi zalíbí, největší hloupost, co teď můžeš udělat, je jít domů. Použiješ takzvaný instinkt zabijáka. Shrneš v rychlosti hlavní výhody a dodáš. Na závěr chci říci jen to, že tento skvělý obchod běží a poběží i beze mne, i bez vás. Ale proč se nesehnout pro peníze, které nám tady doslova leží na zemi? Co se stane, když nevstoupíte do tohoto obchodu? Nic. Vstoupí někdo jiný. Polož pak následující otázky. Líbí se vám to? Brání vám v tom něco? Řekněte mi, co vám brání. Hned to probereme. Opakuj pak znovu dokola. Líbí se vám to? Brání vám něco? A nakonec potřebuješ mít tu drzost vytáhnout smlouvu na stůl a položit ji před klienta. Dávej klientům za pravdu během prodejního rozhovoru. Odkrývej jim každou hloupost a nechávej je vyhrávat nedůležité malé bitvy o tom, že mají pravdu. Tobě přece nejde o tvé ego. Tobě jde o peníze. Nechej klienta, aby vyhrálo jeho ego, že má pravdu a ty vyhraj peníze. Až ta poslední bitva vyhraje celou válku. Přikyvuj proto třeba i hloupým připomínkám klienta. 6. úloha sponzora. Dosledování. Někteří distributoři ze 3 prezentací získají alespoň jednoho spolupracovníka a jiní kontaktují desítky lidí s nulovým výsledkem. Víš, jaký je rozdíl mezi těmito 2 skupinami? Ti první dělají dobře, dosledování. Nerozhoduje vzdělání, zkušenost, známost či věk. Rozhoduje to, že ti první to dokončí správně. 7 úloh sponzora začni okamžitě praktikovat, jinak se ti přihodí následující věc. Včera jsi nabídnul svůj obchod klientovi, kterému se to velice líbilo. Dneska máte probrat ještě pár maličkostí a podepsat smlouvu. Jenže on ti právě oznamuje, že tvůj obchod nechce, že nemá peníze a že tomu nevěří. Teď zase pro změnu nevěříš ty vlastním uším a očím. Říkáš si, tak včera básnil, jaká je to bomba, málem psal výpověď v práci, ale dnes úplně obrátil. Co se stalo? Povím ti to. Večer si ho nažhavil tak, že se viděl v 7. nebi. Před usnutím mu možná bleskla hlavou nějaká pochybnost. Ráno jich však už měl více. Pro boha, kde začít? Za kým zajít? Co jim mám říci? Ty u něj nejsi, proto si svůj nový obchod vyzkouší na nečisto, i když si ho varoval. V práci o tom řekne známým, ti se mu vysmějí. Z pochybností se tak stává problém. A je stále větší. Už si není tak jistý jako včera a výpověď samozřejmě nedal. Pak se svěří manželce a ta mu pochybnosti potvrdí. Je přece jeho manželka, společně se pak shodnou, že nebudou nikomu pro smích. A ty tu teď stojíš a jsi v koncích. Nejsi. Není špatná prezentace, jen špatné dosledování obchodu. Mám řešení, je to instinkt zabijáka. Kuj železo, pokud je žhavé. Ty jsi přece nažhavil.
Poté, co skončíš prezentaci, se klienta zeptej, zda se mu to líbí, zda je už rozhodnut pořídit si tvůj produkt nebo se zapojit do systému jako spolupracovník. Pokud ano, nečekej a hned sepisuj smlouvy a prodávej. Prostě ho vyzvi, aby se nějak rozhodnul. I když je odpověď negativní, neodcházej s prázdnýma rukama. Požádej klienta, aby ti napsal pod sebe 5 jmen svých známých s telefonními čísly. Pak se ho zeptej, zda je možné, aby těchto 5 lidí sedělo v jeho obývacím pokoji v určenou hodinu. Ty jim předvedej svůj obchod. Kdyby jen jeden z nich zaplatil, kdo vydělá, řekni, dejte mi ta jména, já jim zavolám sám. Spousta klientů nebude chtít tato jména pustit z ruky. V tom případě řekni, na co vám jsou, když to dělat nechcete. Hodně lidí se v tomto bodě zatne. Když se člověk zatne, pak svého dosáhneš jen tehdy, když jej budeš přesvědčovat o opaku. Tlač na něj, že jeho lenivost je mu milejší než blahobyt jeho rodiny. Tlač, že na to nemá. Víš, co udělá? Pokud to nepřeženeš, pak vstoupí. Tajemství úspěchu spočívá v umění přesvědčit zákazníka, že tvůj produkt potřebuje, a to rychle. Proto prezentaci směřuj tak, aby skončila podepsáním smlouvy a zaplacením. Pokud jen vysvětlíš obchod a pak klidně odejdeš, protože nechceš být dotěrný, pak v multilevel marketingu ztrácíš čas a raději se zabývej něčím jiným. Pokud klient žádá čas na rozmyšlenou, nedávej mu víc než 1 noc. Řekni mu, mě tato práce živí, k tomu potřebuji rozhodné spolupracovníky, je mi vlastně jedno, s kým pracuji, s tebou nebo bez tebe, to je jedno. Pokud víš, co chceš, pak se do 24 hodin rozhodneš. Pokud nevíš, pak se nerozhodneš do smrti. Aby se pojistil, že se opravdu do 24 hodin setkáte, půjči něco klientovi s tím, že to zítra potřebuješ. Máš tak důvod se s ním setkat. Proč tak trvám na dosledování do druhého dne? Podle výzkumu je úspěšnost dosledování podle délky rozhodování následující. Za 1 den čekání poklesne tvá úspěšnost na 70% oproti okamžitému rozhodnutí hned u prezentace. Za 2 až 4 dny úspěšnost klesne na 23% oproti okamžitému rozhodnutí. Během 5 až 10 dnů úspěšnost dosledování spadne pouze na 7%. Nechceš přece 7%, když můžeš mít 70%. Nenechávej proto své klienty vychladnout. Ještě na jedné věci trvám. Dosledování nedělej po telefonu. Kolikrát si do telefonu dokázal zalhat? Dělalo ti to problémy? Že ty nikdy nelžeš? Nelži, každý někdy lže. A do telefonu úplně bez problémů. I tvůj klient, ale z očí do očí to je jiné. Když ti klient řekne, že se ozve, neozve, ty musíš držet otěže ve svých rukou. Neúspěchy v obchodě jsou zapříčiněny z 90% špatným dosledováním. Úspěchy budou, jen když to dotáhneš až do konce. Nezapomeň, není špatný prodejní rozhovor, je jen špatné dosledování. 7. úloha sponzora. Argumentace. Po prezentaci nechej druhou stranu vyjádřit svůj názor. Skoro vždy se objeví pochybnosti, zda vše funguje tak, jak ukazuješ. Proto sám začni s námitkami. Nemám peníze. Tímto argumentem vždy začni. Klient se totiž často stydí říci, že nemá peníze. Ty mu ukazuješ velké možnosti a on na to nemá. Zkus argumentovat takhle. Nepřišel jsem za tebou, protože máš peníze, ale protože je nemáš. Nabízím ti možnost, jak je vydělat. Nebo zdá se ti, že je to moc peněz? Souhlasím. Důležitý je však poměr mezi cenou a hodnotou. Představ si, že ti někdo nabídne nové auto, které má cenu 250 000 korun, ale nabídka zní na 50 000. Pokud jsi chytrý, tak peníze seženeš, neboť to auto můžeš hned prodat za 100 000. Jeho hodnota je totiž mnohem větší než nabízená cena. To je poměr mezi cenou a hodnotou. Cena je vstup do podnikání za relativně malou částku. A hodnota? Kolik budeš vydělávat v síťovém prodeji za 2 roky intenzivní práce? To už je nějaká hodnota, že? Zeptej se klienta, co si může dovolit za výplatu ve své práci a co by chtěl mít. Dostaneš 2 rozdílné částky. Kolik svých měsíčních platů potřebuje k pořízení svých cílů? Kolik roků? To bude cifra. Kolik životů? Požádej ho, aby napsal na papír jména 5 svých známých, kteří zítra mohou sedět v jeho obýváku. Pokud by se jeden z nich rozhodnul, že zaplatí, komu zaplatí? Řekni mu, že chceš telefonní čísla těch lidí, že ty je oslovíš sám. Zeptej se, slyšel jsi o někom, kdo ztratil výplatu a pak zemřel hlady? Já nikdy. Vždy to nějak zařídím, abych vyžil. I klient to nějak zařídí, neboj se. Ty si jej nepřišel obrat o peníze, ale nabídnout mu šanci, jak je vydělat.
Ty jeho peníze nepotřebuješ. Další argument. Nemám čas. Vždyť už hodinu tu spolu hovoříme a čas si našel. Nemáš opravdu 2 hodiny denně? Co vlastně děláš teď? Najdeš si 2 hodiny denně, aby se časem ve tvé síti pracovalo desítky hodin denně? Víš o někom, kdo by si chtěl vydělat? Kdo si čas na vydělávání najde? Dej mi jeho telefon. Čas je to jediné, co musíme obětovat v multilevel marketingu. Vždy je něco za něco. Čas je zde protihodnota za peníze a lepší život. Zeptej se tak trochu záludně. Kolik času nemáš? Další námitka zní, nasytí se trh. Teď pozor, to ti bude říkat mnoho lidí. Vždyť za chvíli v tom budou všichni a kdo bude normálně pracovat? To musí skončit, takže za A. Nebude v tom každý. Většina lidí odmítá vstoupit do multilevel marketingu. Za B. Na první pohled se multilevel marketing rozšiřuje geometrickou řadou, ale roční přírůstky činí desítky procent. Takže jde o aritmetickou řadu. Za C. Mnoho lidí stále přichází o svou práci a každý rok školy opustí spousta mladých lidí. Určitě je jich více, než jich vstoupí do multilevel marketingu. Za D. Co myslíš? Nasytí se trh auty, rohlíky nebo vysavači? Asi ne, že? Stejně je to v multilevel marketingu. Další argument. Mám málo známých. Taky jsem si to zpočátku myslel. Známých však máš spoustu, jen si je teď neumíš vybavit. Ale komu z nich to nabídnout? Všem. Nedělej rozdíly. Ber lidi jako laťky v plotě, když jdeš kolem něj. Pěkně po řadě, jak je potkáváš. Neuvažuj, kdo může být vhodný a kdo ne. Nechej to konečné rozhodnutí na nich. Jen se podívej z okna. Vidíš tu spoustu paneláků? Je tam snad málo lidí? Já je vidím. Rozšířenou námitkou je to hra, pyramida, podvod. V pyramidálních hrách produkty ve vícestupňovém marketingu neexistují, nebo jsou velmi pochybných kvalit. V takzvaných letadlech jsou investoři odměňováni na základě vstupních poplatků dalších investorů. Na systému pyramidy však není nic špatného, pokud se prodává hodnotné zboží či služba. Podívej se na klasickou organizaci. Jak myslíš, že je řízena vláda v zemi, ve které žiješ? Jak jsou řízeny velké firmy? Nahoře je vždy méně lidí než dole. Řekni ministrovi financí, že je v čele pyramidy a ať toho nechá. Pokud ale jde jen o odměny za nábor nových lidí, jde o nezákonný obchod. Opakuji, pokud si odměňován za vstupy nových lidí a neexistují kvalitní protihodnoty, jde o podvod. Pokud si však odměňován za prodej produktu, je to legální. Další argument. Už jsem se spálil. Na čem se spálil? Na hrách? Tvá blbost. Měl si vědět, že kde není kvalitní produkt, jde o krátkodobý obchod. Dělal si už jiný multilevel marketing a nedařilo se ti? Pamatuj na to, že neselhává systém, ale lidé. Asi jsi měl špatného sponzora. Měl jsi jít za jeho sponzorem. Možná to byl dobrý sponzor, ale ty jsi neměl potřebnou vytrvalost. V křesle se pěkně mluví o penězích, ale kolikrát se z toho křesla zvedl? 3krát, 10krát? To je málo, já už 1000krát a ještě se mnohokrát zvednu. V tom je hlavní rozdíl mezi námi. Nejde o to, že se spálil, jde o tvou pohodlnost. Jen si zanadávej. Víš, kolik lidí mi už vynadalo za tuto větu? Občas slyším i tuto námitku. Krachne to, nemůže to fungovat. Ale může a bude. S tebou nebo bez tebe, to je jedno. V multilevel marketingu naopak můžeme najít fenomén, který funguje zaručeně. Ve většině zaměstnání ženy pociťují diskriminaci. Pokud žena a muž zastávají stejnou funkci, žena bere méně. Ve víceúrovňovém prodeji však bereš podle předem stanovených podmínek. Nikdo se neptá na pohlaví, ale na výkony. Nikdo se neptá, zda půjdeš na mateřskou a jestli máš nemocné děti. Je to proto ohromná šance pro ženy. Mnoho žen to už pochopilo. Další námitka je, manžel nebo manželka mi to nedovolí. Tuto námitku jsi vytvořil sám. Proč si to řekl jen jednomu z manželů? Nikdo není schopen tento systém správně vysvětlit po tom, co o něm jen jednou slyšel. Nabízíš příležitost rodině, tak to vysvětli oběma současně. Zabiješ tím několik much najednou. Za prvé, zbavíš se rizika, že to jeden z manželů zkazí. Za druhé,
Nemusíš mít prezentaci vícekrát, šetříš tím svůj čas. Za třetí, společně se dohodnete, jak a kdy zrealizujete vstup. Za čtvrté, okamžitě můžeš začít sponzorovat celou rodinu. Pak je tu ještě pochybnost. Nevěřím si, nebudou mi věřit. Multilevel marketing se rozšiřuje na základě důvěry. Pokud si dosud hodně lidí naštval, pak se nediv, že ti nejde ani tento obchod. Problém zde však bývá skryt někde jinde. Jde spíše o sebedůvěru. Když člověk nevěří ani sobě, těžko pak může věřit někomu jinému. Zde je právě silná stránka síťového prodeje. Je v našem zájmu, aby tato síť byla aktivní. Proto dobrý sponzor pomáhá a dodává sebedůvěru svým spolupracovníkům. Nikde jinde nenajdeš tolik pomoci ze strany nadřízených než v multilevel marketingu. Pokud něco zaskřípe, pak to není v systému, ale vždy jen v lidech. Poslední námitka je, nehodím se na to. A na co se hodíš? Na gauč? Kolik ti vydělalo ležení na gauči? Že jsi nestudoval vysokou školu proto, abys teď běhal po lidech? Kolik ti vydělala vysoká škola? Já ji mám, ale peníze, které vydělávám nyní, nejsou výsledkem školy. Kolik věcí ses už v životě naučil a kolik ti to vydělává? Kolik ti vydělala znalost H2O, H2SO4, teorie relativity Lenin? Kolik hodin denně teď pracuješ? 8, 10, 12 hodin? Chceš, aby se časem ve tvé síti dělalo denně 2000 hodin? Jsi ochoten se kvůli tomu něco naučit? Brání ti v tom něco? Že se na to nehodíš? Hoď se na gauč. Nyní ti řeknu ještě něco o pozitivním myšlení. Hodně lidí tě už odmítlo? Nevadí. Ještě tě hodně lidí odmítne. Zvykni si a podívej se na to jinak. Představ si, že za týden oslovíš 10 lidí. Z nich 2 zaplatí a ty vyděláš 2000 korun. Nyní se tě zeptám, kolik ti vydělal každý, kdo odmítl tento obchod? Nic? Změň úhel pohledu. 2000 korun z 10 oslovených lidí znamená 200 korun na každého z nich. I za ty, co tě odmítli. Dělej si ve svém jménem seznamu poznámky, proč tě klienti odmítli. Pak se za pomoci sponzorů naučíš zvládat nejdůležitější námitky a dosledování. Vrátím se trochu zpět. 8 lidí tě odmítlo. Pokud ses rozhodl se spolupracovníky oslovit 1000 lidí, pak počítej s tím, že vás odmítne celkem 800 lidí. Zatím je to jen 8 z 800. To je směšně málo, to je teprve začátek. Stačí trochu změnit úhel pohledu a hned je vše veselejší. Vždy se na vše dívej kladně. Pokud se ti takové myšlení nelíbí, pak se ptám. Nutím tě tak přemýšlet? Ne, nemusíš tak přemýšlet, nemusíš nic. Ani poslouchat tuto kazetu, ani žít. Zatím tuto příležitost nabízím tobě. Zítra mohu být s tebou nebo s někým úplně jiným, to záleží jen na tobě. Je možné, že z 10 oslovených tě odmítli všichni, ale to je jen prvních 10 z 800, o kterých už víš, že tě odmítnou. Zbývá jich ještě 790. Lidé, kteří neuspěli v tomto obchodě, nedokázali změnit jedinou věc. Chceš-li být úspěšný? Ty ji musíš změnit. Pozor, poprvé ti říkám, co musíš. Zatím jsem tě do ničeho nenutil, ale teď ano. Chceš-li změnit svůj život, musíš přeměnit své myšlení na pozitivní. Myšlení každého z nás se dá ovlivňovat a myšlení pak vede k činům. Cokoliv budeš chtít, můžeš mít, pokud budeš moc toužit po té věci. Budeš pak i pozitivně jednat. Seznámil ses s naším obchodem a líbilo se ti to, ale druhý den sis už kladl otázky. Dokáže ti to podat tak přesvědčivě jako můj sponzor? Budu stejně dobrý jako on? Pak sis začal klást horší otázky. Mám vůbec na to? Podaří se mi získat alespoň jednoho spolupracovníka? A nakonec přijde to nejhorší. Na otázky si najdeš odpovědi. Mně se to nepodaří, já na to nemám. Budeš-li takto myslet, pak se ti to i vyplní. Stačí na neúspěchy myslet a piš si, že oni přijdou. Pokud budeš myslet dostatečně dlouhou dobu na to, že to dokážeš, pak to skutečně dokážeš. Budeš-li pozitivně myslet, budeš i pozitivně jednat. Pokud si však připustíš negativní myšlenky, začneš prohrávat. Žiješ proto, abys prohrával? Změnou úhlu pohledu si vše můžeš zdůvodnit tak, aby výsledek byl kladný a optimistický. Všechny aerodynamické výzkumy dokazují, že čmelák vzhledem k poměru plochy svých křídel a své váhy nemůže létat. Naštěstí o tom čmelák neví. Vezmi si z toho poučení.
Víš, jaký je rozdíl mezi čmelákem a neschopným spolupracovníkem v multilevel marketingu? Čmelák neví, že to nejde. Vnější překážky v obchodě neexistují. Všechny překážky jsou jen a jen v tobě. Jsou to tvé vlastní obavy. Multilevel marketing je kopírování a předávání zkušeností dál. Co se asi stane, když budeš předávat dolů pod sebe negativní zprávy? Všechny naočkuješ negativismem a oni ti v uvozovkách umřou. Oni jen kopírují dál tvé negativní zprávy. Dej si tedy dobrý pozor na to, co mluvíš. Multilevel marketing je hlavně předávání pozitivního myšlení. Tak jako ty, jsem i já jednou seděl a přemýšlel. I já jsem měl zpočátku pochybnosti o svých schopnostech. Mohl jsem to zabalit a říci si, já nikdy nebudu tak dobrý a úspěšný jako ti druzí. Ale pak jsem se sám sebe zeptal, proč jsou ti druzí lepší než já? Odpověď je zajímavá. Když se narodili, vypadali stejně jako já, nic neuměli jako já, jednou se rozhodli jako já. Jediný rozdíl je v tom, že jsou jen o trochu zkušenější nežli já. Změnili svůj přístup a dosáhli svého cíle. I já jsem změnil svůj přístup. Nyní svůj mozek bombardují jen samými pozitivními myšlenkami a dnes není žádný rozdíl mezi nimi a mnou. Stejně tak i ty můžeš být jednou úspěšný, pokud budeš myslet pozitivně. Že to dnes nevyšlo? Nevadí, vždyť zde žijí miliony lidí a všichni se mohou dovědět o tomto obchodě ode mne. Přes všechny nástrahy a překážky budu úspěšný a budu pomáhat jen těm, kteří mě svou snahou a výsledky přesvědčí, že oni jsou ti praví, kterým mám pomáhat. Dobře poslouchej. Každý horolezec začíná svůj výstup nahoru s tím, že dojde až na vrchol. Je cesta nahoru rovná? Není. Někdy dokonce musí horolezec i trochu dolů, aby mohl pokračovat. V takové chvíli je horolezec často unavený a ptá se sám sebe. Musím dojít až na vrchol? Podívá se dolů a jde. Někteří jdou nahoru a někteří jdou dolů. Ti druzí nedosáhnou vrcholu, i kdyby byli lépe připraveni, lépe vybaveni, či byli mladší. Rozdíl mezi úspěšnými a neúspěšnými je jen v tom, že ti první více chtěli a nepřipustili si, že to nejde. Není důležité, jak dobře jsi vybavený. Důležité je, jak moc toužíš dostat se na vrchol. Podívej se na mě. Od 6 let jsem postižený po meningitidě. Mám silné tiky. Celá horní polovina mého těla má neustále nervové záškuby. Mám i zvukové tiky, takže stále popotahuji a chrochtám. Ano, chrochtám, takže i tuto kazetu musel za mě namluvit někdo jiný. Mám velké problémy s koncentrací a jsem i dyslektik. Přesto jsem už prodal přes 100 000 výtisků knihy, ze které je vytvořena tato kazeta. Řídím 2 firmy a veřejně přednáším. Proč? Protože chci. Protože nepřemýšlím, proč to nejde. Že to neumíš? To přece není důležité. Nikdo nic neumí, když se narodí. Vše se můžeš kdykoliv naučit. Musíš ale chtít. Neohlížej se zpátky do své minulosti. Vybaví se ti jen tvé neúspěchy. Tím nevzlétneš nahoru. Jako horolezec i ty se občas zastavíš a budeš mít krize. Jedni využijí zastávky k tomu, aby přestali pracovat, ale ti druzí nabírají nové síly. I ty při svých zastávkách sbírej síly a nehledej výmluvy, proč to nejde. Pokud budeš multilevel marketing dělat tak, jak ti říkám, pak vím, že svých cílů dosáhneš. Pokud si poslouchal až do konce, předpokládám, že máš zájem o náš obchod. V životě i v obchodě vždy platí něco za něco. Chceš peníze? Chceš svobodu? Štěstí? Za to vše musíš něco obětovat. Musíš obětovat svůj čas a změnit své myšlení. Čas nejsou peníze, jak se často zdůrazňuje. Čas je něco víc. Čas je tvůj život. Nepromarni ho. Zdraví tě tvůj sponzor.